Ahoj všichni kamarádi lesa. Mě říkají Helča a já bych vám moc ráda přečetla nějakou pohádku. V rámci své dovolené, kterou tady trávím teď s přáteli na Broumovsku, mimochodem je tady teda moc krásně, tak dovezla jsem si sebou teda i knížku a přečtu vám pohádku, která se jmenuje Ach. Mám tady posluchačku, kamarádku Olinku, na kterou ale nesmím teda namířit mobil, protože nebyla u kadeřníka. Takže mě bude akorát poslouchat. Takže dáme se do toho. Je to z knížky Nová nůše pohádek, dětem pro radost a velkým k zamyšlení. Pohádka se jmenuje Ach a napsali Václav Říha. Tak se dáme do toho. Ještě nasadím brejle. V jedné vsi pod zámkem žil mladý švec Martin. Obratný švec to byl, ale nikdo s ním nemohl nic svést. Když ho knížecí pán objednal, aby mu přišel vzít míru, že zkusí, jaké umí šít boty, vzkázal mu, že má kníže stejně daleko k němu, jako on ke knížeti. Když mu pan farář domlouval, že kníže pán je vrchnost od pána Boha nám daná, vyslovil se švec tak ohavně, že si pan farář zacpal uši a šel si stěžovat panu učiteli. Pan učitel slíbil, že milému Martinovi domluví. Půjčoval Martinovi knížky a Martin na jeho slova dal. Martin poslouchal, když mu pan učitel vykládal, že to takhle nepřivede nikam, že si poštval už na sebe celou ves. Sedláky nezdraví, s každým se hádá, vrchnost nectí, nikdo už u něho nedává šít, brzy nebude mít ani co jíst. Když starý učitel domluvil, vstal švec, počal sbírat své nářadí a pravil. Vám, pane učiteli, pěkně děkuji za všechno, vždyť vy jste mě všemu naučil. Půjčoval jste mi knížky o tom, jak každý člověk má své právo, když koná svou povinnost. Ale tady v tom hnízdě chtějí, aby jim člověk za groš platu přidával k práci ještě za dukát ponížené úcty. Ať se tu mají všichni s pánem Bohem, já z takového panského chlíva jdu raději do světa. A opravdu, druhý den časně ráno byl švec pryč. První dny sešlo Martinovi dobře. Mnoho toho sic v své mošně neměl, ale bylo přece ještě co jíst. Když však po několika dnech se dostal do velkého lesa, neměl si už ani čím posolit suchý chleba. Tak jde až do samého večera a les nemá konce. Nikde ani chaloupky, ani světélka. Tak si sedl zarmoucený na pařez, vytáhl poslední skývu, myslil na to, co bude zítra, div mu nebylo líto, proč se raději nezdržel pokorně dobrého bydla. Jak tak myslí a žvíká, co si šustí, z houští leze babička s otepí roští, jak spatří ševce, hrabe se k němu, prosí pro lásku boží o krajíček chleba. Však jsem dnes do rána neměla v ústech. Ševci bylo babičky líto. Pomohl jí sejmout otep, dal jí skývu, ať si ukrojí, díval se, jak jí chutná. Babička se ho vyptávala, kam jde, co dělá, a švec si jí postěžoval, že dnes nemá ani kde hlavu složit. Babička na to povídá. Což o to, mohl bys přespat v mé chalupě, ale dnes je taková noc, tvoje štěstí jde kolem, ne abys je prospal, hleď, až budou hvězdy stát na půlnoc, osvítí se tuhleta pěšinka. Když po ní půjdeš, objeví se ti najednou zámek plný světel. Jednou za 99 let se ten zámek tak objevuje na hodinu, od půlnoci do jedné. Statečný muž může vejít, vzít si,
co srdce ráčí, zámek vysvobodit. Ale kdo se jen o minutu opozdí, ten zmizí i s tím zámkem navždy v nic. Můj otec, děd i praděd bývali v tomhle lese uhlíři. Ti znali vyprávět o tom zámku, ale nikdy se jim nepodařilo vejít. Švec babičce poděkoval a pravil. Což, proč by ne? Vždyť nemám na světě co ztratit. Dal babičce, co zbylo z chleba. Rozloučil se s ní a čekal. Díval se na hvězdy. Byla tichá noc, nehnul se ani lístek, tma hluboká. Tu najednou zabělá se pěšinka. Zasvitne. Švec vstane a jde pevným krokem do tmy tmoucí. Jde. Nevidí si ani na prsty. Ale najednou to před ním zazáří. Sta oken svítí ve tmě. Z široké brány vychází světlá zář. Že by našel jehlu na zemi. Švec vejde do brány, stoupá po širokých schodech až ke dveřím, zamčeným na 9 zámků. Jen se jich dotkl, otevřeli se tiše do obrovského sálu, kde svítilo v lustrech tisíce svíček. V zadní stěně vidí švec otevřeny druhé dveře. Za nimi jedna síň za druhou, jako v zrcadle, konce to nemá. Jde po měkkých kobercích, sotva dýchá, ničeho se nedotýká. Když dojde nakonec, zahýbají dveře doleva a zas nekonečná řada pokojů. Zas roh doleva, tak zahýbá dál a dál, řady pokojů vinou se stále úžejí a úžejí jako ve snu. Až konečně končí ta poslední řada u měděných dveří, zamčených na 9 zámků. Jen se jich dotkl, otevřeli se tiše. Vstoupil do síně potažené černým suknem, na černém koberci stála obrovská měděná rakev, kolem ní hořelo 9 voskových svící. Švec přistoupil k té rakvi, spatřil, že je zamčena na 9 zámků, ale na víku ležel klíček. Otevřel 9 zámků, sejmul víko uvnitř, našel druhou rakev, zas o 9 zámcích s klíčkem na víku. V tom zhasla jedna svíce. Švec pospíchal otevřít těch 9 zámků, ale v rakvi našel zase rakev a zhasla druhá svíce. Tak spěchal, otvíral dál a dál, až když už hořela jen jediná svíce, otevřel 9. rakev a spatřil v ní ležet hezkého mládence v černé livreji se zlatými portami, černé vlasy ulízané v pěšinku, na srdci mu ležel svinutý pergamen. Martin rozbalil pergamen a spatřil, že je na něm cosi zlatě napsáno podivným, do sebe vkrouceným písmem. Martin nevěděl, jaké to je písmo. Mrzelo ho, že tím vším ztratil čas. Bál se, aby zámek za ním nezmizel. Obrátil se, že pospíší pryč, vzdychl, ach, jaká škoda, že nemohu to písmo přečíst. V tom slyší za sebou šustot. Ohlédne se, vidí toho mládence z rakve stát zpříma jako svíčka a slyší, jak uctivě praví. Pane, co poroučíš? Tak se polekal, že nevěděl, co říci. Pravil jen tak, rád bych fajfku a něco jíst. Ještě nedořekl a vidí, že ten mládenec drží v pravé ruce zakouřenou pěnovku a levou ukazuje na stolek v druhém pokoji, kde na bílém ubrusu stojí talíř, na něm vepřová se zelím, vedle má z piva, právě to, na co švec v duchu myslil. Měl postrachu. Sedl za stůl, najedl se a když mu mládenec zapálil dýmku, počal se ho vyptávat. Mládenec pravil. Byl jsem lokaj mocného čaroděje. K
který, když umíral, svěřil mi tento svůj zámek. Ale abych ani já, ani kdo jiný ho neužil, zavřel mě do tohoto zámku do 9 rakví na 99 zámků a zaklel ten zámek v nic. Jen jednou za 99 roků na hodinu ruší vyšší moc to kouzlo, statečný muž může vejít a sebrat si, co chce. Přijde-li muž, jenž se nepožene po penězích, prohlédne zámek, otevře rakve a přečte mé jméno napsané na pergamenu ležícím na mém srdci zlatým arabským písmem, vykoupí zámek. Může ho užívat i jeho pokladů. Švec zadýmal a pravil. Ach, já neumím arabsky číst a tvé jméno neznám. Mládenec skřížil ruce na prsou, poklonil se až k zemi a řekl. Právě si vyslovil mé jméno. Mé jméno je Ach. Jsem otrokem toho, kdo je vysloví, pokud má kouzelný pergamen. Ty jsi můj pán, ty jsi mne zachránil z toho nic, do kterého zámek zas na 99 let zmizí. Ach ještě nedořekl a švec vidí, že sedí za stolem pod smrčím. Ach stojí vedle něho na mechu, hodina vypršela, zámek zmizel, ale pergamen ji ochránil. Švec zastrčil pergamen opatrně do pytlíčku, v kterém nosil na prsou peníze a výuční list. Ach se poklonil a pravil. Pane, nestarej se nic. Přej si jen a vše ti bude dáno. Švec se usmál, což prý opřání. Tak tedy šaty jako princ. V tom spatří na ruce, kterou drží pěnovku, zlaté porty na červeném sametu. Pak kočár, 4 vraníky, tu stojí opravdu kočár. Rozsvícené lucerny hoří, 4 vraníci hrabou, kočí práská bičem. A teď do královského města. A koně letí, před nimi se rozvíjí v světelném pruhu hladká silnice. Ach, sedí na kozlíku vedle kočího, chvíle mi se radostně obrací a uctivě se zubí na pána z pokorné radosti, že je po takových letech opět na světě. Když Martin přijel do královského města, usídlil se v nejdražším hotelu a naučil se velmi brzy poroučet svému služebníkovi. Ach, musil mu schánit šaty, skvosty, strojit tabuli, učit ho jíst, chodit, hovořit, všemu, co sluší pánům. Protože měl Martin peněz, kolik si jen přál a vydával plnýma rukama, považovali ho všichni lidé, aspoň ti, kteří s ním jezdili a jedli, za prince. A když kázal sluhovi postavit v královské oboře krásný zámek, když zval na plesy, hostiny, nahony, počali si všímat vzácného cizince i u dvora. A jednou dokonce sám král s princeznou navštívili ples, který jim na počest uspořádal ve svém zámku. Martinovi se mladá, veselá princezna zalíbila. Uměl už tančit, zdvořile se chovat, však se s ním ach něco namořil. A tak i princezna ho ráda viděla. Druhý den zavolal Martin sluhu, poručil si přinést nejkrásnější diamantové náušnice a donést je princezně darem. Od té chvíle se měl ach zle. Martin ho neustále honil k princezně s květinami, šperky, ovocem ze všech koutů světa, až konečně se princezně zalíbilo mít tak bohatého muže, který jí plní, co jí na očích vidí, svolila vzít si Martina. Martin scháněl svatbu, nevídaný průvod, nádhernou hostinu, drahocené šaty nevěstiny. Ach, napijal všechny síly, aby všem rozmarům svého pána vyhověl. Vzpomínal z lítostí na svého bývalého pána, čaroděje. Večer před svatbou byla hostina v Martinově zámku. Po hostině odjela princezna s otcem, druhý den měla být svatba.
o které si už povídal celý svět. Martin zůstal v Novém zámku sám. Odešel do své ložnice a byl opravdu dojat. Tak se mu za krátký čas splnilo všechno, i to, nač se neopovážil ani ve snu pomyslit. On, chudý švec, jenž se neustále bouřil v své chudobě proti bezpráví panstva, byl nyní sám pán, mohl poroučet, měl lokaje, který na každý pokyn bez reptání vykonával všechnu jeho vůli, plnil každé jeho přání. Zdálo se mu, že je nyní opravdu dokonale šťasten. Tu vešel do pokoje tiše Ach. Pomohl mu svléci se, obléci noční šat, uložil ho pečlivě na široké lože, ale dřív, než mu přál dobrou noc, předstoupil a pravil. Pane, řekni, jestli jsem ti nesloužil věrně. Hle, máš všechno, co si jen můžeš přát. Není čeho bys měl ještě zapotřebí. Propust mě z poddanství. Dej mi ten pergamen, který ze mne činí otroka. Nechť, ať jsem volný jako ty. Martinovi se již zavíraly oči, ale vzchopil se, uznal, že Ach je v právu. Sáhl do pytlíku na krku, políbil pergamen a dal ho sluhovi. Máš pravdu, pravil. Byl jsi věrný lokaj, nyní jsi volný. Buď s Bohem a nevzpomínej na mne ve zlém. Ach se podíval na pána, usmál se a zmizel. Bylo to poprvé, co ho Martin viděl opravdu po lidsku se usmát. A zdálo se mu, že ten jeho pohled nikdy předtím neviděl. Ale protože byl unaven, nemyslil na to. Usnul a spal dlouho, až ho probudil hřmot přede dveřmi. Jakoby kolem domu hučel zuřivý zástup lidu. Martin protřel oči, vstyčil se a zvolal. Ach! Zapomněl, že sluhu propustil. Náhle se zděsil. Spatřil v okénkách fuchsie. U postele ležela šepcovská zástěra. Na hliněné podlaze stál verpánek, na stolku skleněná koule s vodou a na strop mohl dosáhnout rukou. Strčil zleknutí hlavu pod polštář, aby se mohl znovu probudit z toho ohavného snu. Ale v tom praskly dveře, dovnitř se vrhnula stráž, svázali ševce, jak byl, v košili a vedli ho na řetězu městem do šatlavy. Martin viděl, že se z jeho zámku stala přes noc došková chaloupka, u vrat obory spatřil zuřivého krále v zlatém kočáře, jak drží v náručí omdlelou nevěstu. Se ševcem byl krátký soud. Peníze neměl. Přátele taky ne. Prostý švec byl, však mu našli v pytlíku na krku jeho výuční list. Co tedy s ním, než rychle oběsit? Princezna však, která přece jen nemohla zapomenout, jak jí byl princ Martin milý, uprosila krále, aby mu daroval život. Soud poslechl, ale všem takovým zbůjníkům na výstrahu byl švec přivázán na křižovatce u silnice na pranýř. Od časného rána se hrnuli po všech cestách zástupy lidí podívat se na tu slavnou svatbu. Nikdo neměl tušení, že je po svatbě a že ten ubohý švec, který je v košili uvázán na pranýři, je ten slavný ženich. Všichni pospíchali, aby přišli včas. Kupci práskali do koní, aby nezmeškali příležitost. Ubohý švec stál s holou hlavou bos, mouchy a ovádi ho štípali, slunce pralo, bylo mu strašně teskno, když si pomyslil, jak se osud snadno mění a člověku pomoci není. Když se lidé smáli, na něho si ukazovali, po něm pokřikovali, tak mu připadalo, jak je to zbytečné bouřit. Opravovat, druhé mistrovat, jeden druhému ubližovat. Konečně bylo k polednímu, zem pukala horkem, švec mřel žízní. Lidí už ubývalo, až ubylo. Silnice byla prázdná. Tu najednou slyšel z dálky, jak drnčí kola, cvakají podkovy
Kdo si hvízdá veselou písničku? Jede těžký vůz. Na voze vrchem plno prošoupaných střevíců, botek, pantoflí. A vedle vozu si zpívá, práská bičem, ach. Když dojel k ševci, zastavil, zasmál se a pravil. Vidíš, ševče, co to znamená hrát si na pána. Podívej se, tuhle všechnu obuv jsem roztrhal za ten krátký čas v tvých službách. Je toho právě 9998 párů. Kdybych byl jen ještě jeden jediný pár musel roztrhat, byl by se ten zakletý zámek vrátil nastálo na tento svět, ty bys byl se stal jeho pánem a já navěky tvým věrným sluhou. Ale že jsem se včas vymanil, tebe jsem zahubil, sobě pomohl. Vidíš ten pergamen? Takové slovo a jakou má moc pro toho, kdo mu rozumí. Teď si budu zas já hrát na pána a tobě se mohu smát. Švec hleděl do smějící se lokajské tváře. Poprvé v životě pochopil, že rozum je víc než moc. Pravil. Milý ach, jsi nyní pán a já navždy nic. Dovol aspoň, ať se rozloučím se svou bývalou mocí. Nech mne to zlaté písmo políbit. Ach se zasmál. Polib si je, polib staroušku. Budeš tím tíž vzpomínat. S tím mu podal pergamen kertům, ale hbitý švec chňap po pergamenu zuby a už jej měl v hubě, jen se mu nadula levá tvář. V tom se ach vstyčil jako svíčka, švec posunul jazykem pergamen za dáseň a povídá. Ať jsem odvázán. A už byl odvázán, ať mám princovské šaty. A už měl princovské šaty. Ať jsem na koni. A už byl na koni. Ať je za mnou veliké vojsko. A už bylo za ním vojsko, jen se svítily bodáky a děla v slunci. Ať tu mám más piva. A v tom mu již ach podával más piva. Martin vyňal pergamen z úst, složil jej opatrně do pytlíčku na prsou, pak vypil pivo naráz, podal plecháč sluhovi a pravil. Vidíš, chlapečku, na vás lokajský lid musí přísnost být. A teď pochodem pochod, na město. Rozjel se v čele svého štábu k branám. Stráž strachy utekla. Vojsko zavalilo ulice, obsadilo zámek. Král spěchal poklonit se neznámému vítězi. Podával mu kleče, klíče na sametovém polštáři. Martin ho milostivě přijal a dal mu napomenutí, aby celý soud, který ho soudil, zavřel do šatlavy. Pak přivedli na Martinu v rozkaz princeznu a princezna mu padlo před celým vojskem kolem krku. Protože ach, v té poslední službě dotrhal ten 9999 pár střevíců, objevil se ten zakletý zrámek v lese na dobro, a na tomto světě a Martin se stal jeho pánem. Odstěhoval se tam s princeznou, tu starou babičku udělali klíčnicí a lokaj ach jim sloužil věrně až do smrti. A to je konec pohádky. Mějte se krásně a hurá do lesa!